Tak tohle byl třeba příklad toho, co se mi líbí a složím o tom písničku, teďka si dáme příklad toho, co se mi nelíbí. A tím příkladem je písnička, která byla složená pro organizaci Svoboda zvířat a stala se hnou kampaně proti srsti, protože já nemám rád ty, nelíbí se mi ty dámy, co chodí v tom kožichu. A písnička se jmenuje Hej dámo. Hej, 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 dámo, no vy s tím mlsným jazykem, prozraďte mi, jaké to je, ováknout se kožichem. Hej, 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 dámo, víc sexy vám se zachtělo, ale co to zvíře, které v plánu zemřít nemělo? Ti vyschlo. Jo.